This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítám vás zpět Biohazard Joker.cz, pokračujeme v Outlastu 2, tam, kde jsme minule přestali. Teď máme další baterie, je přesně jak vyšplháme po tomhle, a pak se někam slajdneme. A to je jako co je, jak to funguje tohleto, tenhle tabák, co to je jako za molotov koktejl tady zasazený v nějaký kukuřici nebo v čem to je, jako jak tyhle ty kouzla v tom Outlastu fungují, to prostě, já myslím, že ten Outlast by se nikdy nemohl stát, jo, podle toho jako tady zákony gravitace, jo, tady se slajdneme a tady je prý nějaká effigy, nevím teď, co je to effigy, ale hned jak slide down into the cave, there's a big straw effigy hanging on the wall, takže něco tady visí na zdi a Pod mrtvolou je baterie hned vedle toho. Takže teď musíme hledat, není to náhodou tady ten čerchman zatracený. No já myslím, že to bude ono, tady jako bude tak zase viset nějaký ukřižovaný čert, že jo? A on ho zase bude hrozně litovat, Blik, že jo? Pane bože. Aha, takže tady? To je tady někdo ukřižovaný jako korps a tady stro, no jo, tady. To jsem opravdu přehlíd, no trošku jako takovýho jelena. Dobrý paroháč, jako jeho manželka musí být asi hodně záletná tohohle toho anděla. Anděl, že jo? To je anděl s jelenem v těle, tohleto. Jak pak to okomentuješ, tuhletu zprávu, Jakeu? No, pust co, jen si to přehraj, toho paroháče. Říkala, že si to za to může sama, říkala, že tě chrání, nebo co? Teď nevím, teď já si myslím zase, že... Co to zase skříplo, mi to takhle prolítlo hlavou, jakový skřípnutí z jednoho do druhého sluchátka, takový zzzz. To je opravdu tady, nenávidíte, jo, ty zvuky, co se dějou. Jo, tady, tak to bych opravdu přehlíd, no, tuhle tu baterku. Thanks, dude. Tady někdo dobře vykostěný, a to je možná nějaká kráva tohle vyložit. To asi není lidská lebka, jo, jak tak asi čekám. To asi není moc lidský, tohleto. Ach jo. Tady zase zasazený molotov, ne, do tohohle toho papa, paráda, Tome. Ach jo, fuj, hnus. Pokračáme dál, jenom se kouknu, kde je další baterie. Další baterie, až vyskočíme teprve z nějakého baráku, vyskočíme prostě z balkónu a Už zase to skřípnutí, to mi opravdu... Ne, já vím, že ty, že Red Barrels, co dělali Outlast 1 a 2, že prostě to vývojářský a vydavatelský studio v jednom, jako, oni se snaží to udělat hororový, jo, ale tím, jak vás tu furt skřípou za ty vejce, jo, tak prostě to skřípnutí do těch uší, to není nic hezkýho. A to je jako to, neříkám, že z toho bojím, toho skřípnutí, to prostě vyloženě je otravný, jo, to skřípání, tady ten soundtrack se mi moc nelíbí. No oni i ty nepřátelé, jo, tady ta Martha Stewartovna, jak máte... Co to tu zase, tady se něco vzintilo najednou, něco tu hoří, slyším. Vy máte prostě tu Martu, tu sexy bitch, jak po vás jde, ta není prostě strašidelná, ta je prostě jenom otravná, když se jí nemůžete už po desátý vyhnout. A víte, že byste jí normálně jako utekli, nebejt tohodle toho cholery, jako... A uběhne 5 metrů a je mrtvej, skoro, začne mu prostě pulzovat v oči mu začnou. Co zase tenhle ten modlitba? Ach jo, tady jsou všichni pěkně jako na grilovačku, ne, připravený, napíchaný na rožeň. A už zase tohle skřípnutí, já si snad vypnu ty zvuky do těch uší, jenže to pak zase nevím, kdy po mně někdo jde a kdy ne. To je tak, opravdu to vás tak zatáhne za vejce, to skřípnutí, a je to opravdu jenom otravný, není to prostě strašidelný tolik. Když po... Ne, kdo říká ne? Kdo to říká ne, ano. Ou. Oh. V mém pokoji oběšenec, v mém pokoji, ale ne v mém pokoji, hrůza. U mě v pokoji je oběšenec, pomozte mi, rychle, nahoře je oběšenec, v mém pokoji je oběšenec. Děje? To je hrůza. Sakra, nechte mě domluvit, v mém pokoji je oběšenec. V mém pokoji? Ne, v mém pokoji. Taková hrůza, v mém pokoji. Jo, tady nás to přinutí, my nemůžeme prostě překročit tady ten kámen, že jo, ale teď musíme překročit ten strom. A už tam není naše milovaná Jessica. Jessica Fletcher, že jo? Ale furt tu někdo vzdychá, jakože tady ty motanice. Nenávidím tohle. Hele, tady hoří normální pochodeň, tady už to není žádný ten molotov zapálený. Už do toho nejsem tak zapálený, že jo? Tak, squeeze through, jasný. Jakýkoliv heretics, co jsou heretics, jako pohani. Já to nestíhám prostě překládat, si to budu jenom číst. OK, teď jsme si natočili jeho kecání pádera.
see the chapel. How far did this go? Musím vyhledat chapel. Já myslím, že teď máme objektiv get to the chapel. Get to the chapel. Somebody there will know where they've taken Lynn. Jo, kdyby to prostě daboval Schwarzenegger, ne tohle. Get to the chapel. Pokud jste viděli Predátora v originále v anglickým, tak víte, o čem mluvím. Super, takže tady asi žádný jako baterie nejsou, no to je dobrý tohleto. To miluju, tohleto jako ručkování, z toho se mi vůbec nezvedá kufřiště. Z toho se mi vůbec nezvedá bagáž, ne ne. Kolik pak máme, abych to zase nějak inteligentně utnul. Co je, tak šplhej dál, jo, my můžeme už teď dolů, aha. Co je tady? No to je největší výmaz jako tohle, vy máte tady baterii, jo, baterku, a nejsou v ní baterie, ne. Tady ten zombík prostě je tu úplně random. Ale z té baterky nemůžete vyndat baterie, vy musíte nacházet už někde vedle. Už musí být vyndaný, protože my neumíme udělat pohyb tou baterkou rozšroubování. A jo, už mi dochází baterie, ale já na to prdím, já jich mám asi 20 už. Tak co pak je tady? Tady bez tak ještě bude nějaká skrytá, ne? Tady se musíme dostat na nějaký ten balkon. Prosím vás, až se na tohle video budete dívat. Nevinčujte mi zase, že říkám balkon, že to není balkon, že to je balkon. Já vím, že to je balkon. Ale po vyjmenovaný slova pog jasně říkají balkon, bunger a tak podobně. Když... Co se to tu... O! Už jsem tam někoho viděl, někoho si je zlý jazykové, už se tu prohánějí. Cože? Jo, tady je světlo, já myslím, že jsem jde světlo jako zvenku. Jsem si říkal, tady je to nějaký moc osvětlený. Aha. A teď jako mám dělat co tady? Mám vyskočit nebo já na to mám, jak si vys... To asi není dobrý, jako když tu někdo procházel kolem, ty blbče. To asi není moc dobrý, jako tudy procházet. Už se těším zase, co mě tu čeká za dobrodružství. Tady náhodou nic není, jo, jako brambory. Brambory si můžeme dát a můžeme si možná tak reloadnout kameru, no to jo. A jo, už reloadneme, teď máme asi 20 baterií. Tak jo, nikdo tu na mě neskočte, žádnej jumpscare, jenom... Napíchnutý dětský hlavy. Jsou to panenky samozřejmě, ale jakože vůbec nevypadají jako děsivě. To je jako trošku děsivý, jo, tohle tomu jako věřím. Tady je zase nějaký grillovaný člověk. Co pa je tady to za hlavu? Ten vypadá jak ten Quan Chi, ne, z Mortal Kombat, tahle hlava. Další pana, řetězky, řetězky, to je od Rytmuse, tady byl nějaký rytmáš. Řetězky, tak dávám rovnou transkript. Přečtěte si, jestli chcete, ne. Já to číst jako nebudu do let's play, to bychom tu opravdu byli. Ne, já nevím, kolik to bude mít, když to jedu po 20 minutách. Bude to mít třeba 40 partů, teda Outlast 2, nebo jo. Jak to, že to bylo zamčený, když... Jak to jako ten člověk udělal? Tady někdo byl s baterkou, šel nahoru, ale zamknul to z naší strany. Z naší strany byla petlice, tak to mi řekněte, jako, jak je toto možné. O, ten je mrtvý naštěstí, nebo mrtvá, nebo jaký to tu má... Jako... Hele, zase Papa Not, zase samozřejmě svůdně, na každém obraze svůdně mrká Papa Not. Tak, tady zase toto kolo, tohleto, to je paráda, ono je to interaktivní kolo. Dobrý, potichu, nenávidíte Boha, protože vás donutil zabít své dítě, nebo tvé dítě. Tak, tady na nás jak moc svítí, to se mi nelíbí. Vždycky, když jsme moc na světle, tak je to hodně nebezpečný. Tak já se takhle kouknu zase, přečtěte si, to má dokonce víc stránek, no. To než já bych přečet, to by uplynulo pár dob ledových. Ach jo, co to zase tady je, zase jiný. Satanas Inimical Day. Inimical, co to je Inimical? Něco dělá s Bohem, Satan. Tady obrázek Ježíše, jak se naklání k Ježíšovi. To je dobrý Inception. Zase lepka, někdo si tu hraje na Hamlety. A do toho žere kuřata, že jo, protože proč ne? Typický. Oho, ježišmarja, já jsem se lek ty kroky vadla tady. Tak, teď samozřejmě musíme tady z toho vyskočit. Tak, tlačíme, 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 jak na záchodě prostě. Tlač jak na záchodě. Tak. Otevíraj. Tak, a teď budeme mít, myslím, nějakou honičku před sebou. A to se mi nelíbí. Tady to, tyhle, tady to... Tady, kde právě jsme, se mi myslím, že tu bude jako i ta Marta, kterou zná celá parta. Kolik pak máme? Já bych docela do ní jako nešel. Jo, bohužel ještě chvilku máme, no mám čas do půl, ještě 13 minut. Tak tady někde by měla být baterička.
Jako třeba by vedle rádia, že bys ho prohledal, jestli tam není baterka. Tak možná tady pod tím, jak se to jmenuje, tady pod tím, tyve, pod tou verandou, ale já se tam nedostanu, jakože vůbec se tam nedostanu. Tady jsme se skočili, moment. No, otočte se a hledejte baterii under the balcony. Tak pod balkónem, to musí jak svítit, ne, ta baterie. Pod balkónem je tohle, tady je balkón, seskočili jsme z něj. A pod balkónem, já teď nevidím ani prd, nevím, jak vy dobří lidé na tom YouTube, ale... No a pod balkónem není nic. Možná jako někde dolejc, že tam ještě spadnem. Ale tady prostě tam nemůžu, takže pod balkónem bude ještě asi kousek dál. Jo, tady, tenhle výtah. Jo? Tady myslím, že potkáme naši starou dobrou Martu. Akorát nevím ještě kdy. Teď nevím, jest... Už se tam řve, vole, už se tam řve. A na to kašlu, dobří lidé, já si tu zašiju. Po celý zbytek života. Kde, kam to vůbec čumím? Teď mě říkal někdo v nějakým okně. Ale už jsem jí slyšel, jak tam pěkně haleká. Tvoje, já vůbec nevím, odkud to jde, to halekání. Jako mám dobře nasráno za ušima, to ano, to... Jako tyhle ty pasáže jsou prostě jako takový vypjatý, jo, nepopírám, že to není absolutní horor, jo, ale... Já jdu pryč, já vylezu, až zase začne řvát, tak se prostě posedu do kalhot. A ono jí nějak to kladivo svítí, to bych jí měl nějak vidět na dálku trošku, ne? Já se budu plížit. Nic neriskuju. Tady je to pod balkónem, je co? Zkusím najít tu baterku. Bohužel já to nehraju na YOLOstyle, nebo... Aspoň se snažím. Aha. Se chci asi ukřižovat sama od sebe. Tak jo, takže tady je ještě furt ten barák a tady někdy by měla být baterka, ale furt tu nikde ji nevidím. YOLO. Oh, co pak chce tenhle ten gentleman? Tadle ta lady? Je to gentleman, je to lady. Zkužičnosti lady. 20, ještě mám 10 krásných minut, to se mi vůbec nelíbí tohle. Doufám, že si užíváte, jak to hraju. Jak to hraju úplně posraně, když mám opravdu něco tady dělat. Já tady zavřu takhle. Tady to nemá ani petlici, to je paráda. Reloadnu to. Tak, nikdo nic nevidí. Tady by mohlo něco být, jakože mírně. Jde někdo do toho baráku? Ne, doufám, že ne. Já jdu do sklepa. Počkej, kde to vlastně jsem? Houby, teď mi to říká, že teď během tohoto objektivu find a way to start elevator, jakože mám nastartovat elevátor, že v každém baráku je nějaká baterie. Tak to v jednom baráku už jsem a ještě jsem baterii nenašel, tak uvidíme. A je tam prej dalších 6 baterií, choďte kolem té vesnice v kruhu. Tyve, takže máme prohledávat každý dům, tak to se zase jako nebudu tolik snažit, abych prohledával tak dobře každý dům, to na to já nemám. Ale proč to tu tolik svítí tady, jako shiny to tu hezky. Já se ale budu muset za chvilku vypořádávat s Ježibabou, já nechci, tyhle. To je nejhorší nepřítel tady, jako trošku zní vítr mám, nepopírám, ale jinak je to opravdu otravný tady to. To je zase tady Benjo, že jo, aspoň že nestrácí, sice jsou to parchanti tady ty lidi, ale aspoň nestrácí tu dobrou náladu, že jo. Na dobrý náladě jim to neubere. Teď nevím, jestli nemám zdrhat nebo tak. Tady někdo je, ale ten mě asi zakuchne, co? Já to radši takhle vezmu. Co teď zase někdo řve, něco vinčuje, já se snažím... O! Vidíte ho? Toho baklažána, jak tu prošel jen tak. Já myslím, že ona se, Martička, objeví, až teprve půjdeme s tou klikou zpátky, takže... Teď jsme ještě jakoby rádoby v suchu. Jdu tudy, jdu oknem, naschle.
Hop, skoč tam. Tak, co pa teď? O. Má to tu petlice? Nemá to tu petlice. O, dobrý, dobrý, no. Ne, nepotřebuju. Nepotřebuju, naschle. Skáču ven, skáču ven. Jakože pěkně tu po mě jdou, no. Skovat se tu nemám kde. To se mi moc nepovedlo tohle, pardon. Healuju, dokud můžu. Jde za mnou nebo jo? To je nejhorší, že tu nemáte to regenerování samo od sebe, že si musíte opravdu dávat ty obvazy. Obvazy mám asi už jenom jeden, ne? Já jsem tam jeden viděl, jenže on po mně šel, tenhle ten Zdenek Srstka. Tam nic nevidím. Tady vejfuky, ne? Jsou tu normálně z turbo dieselu. Já nevím, mám tam jít. Obvaz? Danke? Bateria? Danke? Kam já mám vůbec jít, jo? Někam za světlem, to jo. Možná tamhle bude někdy ta klika. Budu mít kliku nebo jo? Mám ještě 6 minut. Tady furt slyším, jak se něco peče, nebo jak tu někdo chodí. Jdu nahoru, jdu do světa. Uvidím, aha. Ne, ježišmarja, já jsem si tu zavřel, blbec, otvírej, otvírej, prosím tě. To jsem neudělal chytře, tohleto, to ne. Jo, pěkný řev, tohleto, to nechceš. Ježišmarja. Pardon, dobří lidé. Jak si můžete všimnout, jsem při zdi hráč, ale to je jenom z toho důvodu, že nechci tolikrát dělat tu misi, nechci tolikrát opakovat. Ještě 5 minut máme stabilních, to si tu ještě trošku za při zdi hráčuju. Ale je zajímavý, že když hraju GTAčko nebo Half-Life, tak tam prostě jedu, komentuju, zabiju mě a co, nic se nestane. Tady prostě se něco děje a já se soustředím. Ach jo, musím doplnit tekutiny, trošku toho elektrolitu do mý krve. Nesebral jsem všechny baterky, ale víte, co já na to můžu? Se schválně tak kouknu, kolik mám baterií, jenom takhle pijánko, no asi jenom 20, cajk. Tady myslím, budeme mít konečně nějakou kliku už. Tak, vemem to, dej tam ten manuskript tomu, brácho. Tak, potřebuju s tebou mluvit, Simeon. A už, já jich tolik vždycky minu, těch. Tady bude za chvilku jako jedna ženština. No my už zase ztrácíme baterii, ale jednu jsme ty zase sebrali, to je, což je plus. Možná dvě dokonce, já už to ani nesleduju. Tak, tady budeme mít jako jednu kliku. Jednu kliku bych prosil. Tady někde je, ne? Nebo ne? Co? Start? No počkej, my jsme to měli nastartovat, já myslel... Půl, jo, ještě, jo, my to musíme takhle, jo, tady to není automaticky. Jo, tady auto v sudden je za náma ježibaba, která nám neublíží, pokud se k ní moc nepřiblížíme. Jako je docela v pohodě, pokud se k ní moc nepřiblížíme, k týhletý madam. Pokud jí jako nebudeme dejchat na záda, tak jsme v pohodě s ní. Jak čekala, až nastartujeme, ne, a potom... Tak jo, já tě jenom takhle obejdu, neprašť mě, jo? Aha, zamčeno, dobrý. To jsem chtěl. A teď myslím se tu vyskytne naše stará dobrá sexbomba Marta. Ou, co to tam běží? Au. No, si se ještě zabiju, ne? Si zlomím kotník, to je paráda. Teď nevím, jak to přesně je tady. Ona tu půjde do nějakého sklepení napřed.
Jo, ona tady půjde napřed do toho sklepení, pokud já se nemýlim. Nebo už mě viděla? Ty vole, super, super, jakože vůbec se nezlobím za tohleto. Místo aby šla do toho sklepa, že jo, tak mě tu začne nahánět, mě najednou usekne koule. Já to úplně vidím, já jsem to neměl dělat, já jsem měl počkat opravdu, až se někam zdekuje. Paráda, já ani nevím kam jdu, byla prostě někam jdu. Teď mě začne úplně, no jasný. Jo, ty bych asi hrozně utek, no. Teď mě ještě rozpáře břicho. Svojí světelkujícím krumpáčem, ano, teď ho ve mě nechá zapíchlej, jako náhrobní kámen. Brhá. Takže zase další smrt na moje konto. Paráda. Už jsme na ní jednou vymřeli. Jo, teď jsme zase udělali tohle. Teď musíme zase tady odsud. Paráda. A já ji chci obejít. Já ji chci obejít aspoň. Tak, teď jdu rychle. Nedělám ti nic, lady, jo, takže se uklidni. Tak, teď udělám to samý jako předtím, akorát si budu dávat většího majzla. Kolik pak máme? 15-29, to by mi mělo vystačit, teď ještě abych ji jednou ochcal. Au. Já vždycky na to zapomenu, že si tu zabiju. Tak. Skočím do toho sudu. Ona myslím půjde sem, jako ona se půjde podívat tady do toho sklepení a já ji musím potom rychle oběhnout. Už jde nebo jo? Jo, už jde. Už jsem ji tam slyšel, já se schovám, ona mě tady určitě neuvidí, neuslyší. Hele, teď dokonce vidím skrz ten sud, ale já se takhle kouknu. Já jsem se předtím nechal ukolíbat tím, že nebyla slyšet ta hudba. O. Nevidí mě. Jo, dobrý. Dobrý. Já už myslel, že věděla, kam jsem šel. Teď zdrháme. Počkej, ona jde přede mnou, já myslím, že šla do... Dem. Tyve, já myslím, že tak já jsem myslel, že šla do toho sklepení, ne, blbka jedna. Dělej prosím tě, běž tam a nastartuj. On běží strašně pomalu, ne, ten blbec. Oh, chvála pánu. Co po mně chceš vlastně, co po mně chceš? Jak děti prostě na internetu, co po mně chcete? Oh, ta mě teď zhejtila, ale neskutečně. Ale jak jsem prostě za ní běžel, teď se nám to doufám někde savene tady. Já bych to jako docela uvítal, kdyby jako nějaký saving malinký. Počkej, kde se nám to si můžeme jako kouknout, ne? 15.31, tak to se nám to uložilo teď. Dobří lidé, pár infarktů jsem přežil. Jak jsem jí prostě běžel dozadu, ona se toho nevšimla, ne vůbec, teď jsme si dali kolo mlýnsky okolo toho stromu. Ach, pro dnešek mám dost, dobří lidé, já už myslím, že se tady zase vyfrustruju. Vyfrustruju se tu úplně do nepříčetna. Já myslím, že tam šla do toho sklepení, jak tam bylo vedle mě, vpravo, ne? Tak jsem se rozběh prostě. A ne, ona se čiluje pěkně přede mnou s motykou na zádech, jak prostě dělňa správnej. Nope, nepůjdeš nikam. Najednou se otočila, kolo mlýnský kolem stromu. A ku podivu mě ale nezabila. Dámy a páni, dneska už mám dost Outlastu. Dneska už si zase potřebuju mírně odpočinout. Pokud se vám líbí můj přizdí hráčský let's play. To k tomu nepatřilo, k tomuhle. Pokud se vám líbí můj přezdí hráčský let's play, dávejte tomu lajky, komenty, řekněte mi, jaký jsem noob, prosím vás, vytmavte mi to, propečte mě pěkně v komentech, já se na vás připravím, obrním se psychicky a příště se budu na vás a Outlast 2 těšit. Čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.